Takže další báseň z mého cyklu bude laděna trošku vlastenecky a jmenuje se Lev. Když ulehá v noci k spánku náš dvouocasý král, jedním ocasem zakrývá Moravu, druhým zemi Čechů, na slezských zemích hlavu ukládal. V dobách těžkých k obraní vybízel, blahobytu zlatou korunu reprezentoval. Co v dnešní době udělají politici pro peníze, Lev sklápí hlavu svou a neví, co dál. Stydí se za to, co stalo se z jeho hrdé země. Proč už se slovem Čech není spojena hrdost a odvaha? Co denně slyšíme, že korupce rozsévá své sémě, Vlva rozhoří do běla. Uroní slzu na prapor český. Pozdechne si, ach, kam to kráčíme. Pohled na něj v ratolišti krve není jez hezký. Pokud zhyne on, nikdo z nás tu nepřežije. Ztrácíme teď to typicky české, za co jsme na sebe byli hrdí. Odcházet lehké, však bojovat těžké, dnes strach ze všeho, dřív rozhodní, tvrdí. A mám k tomu ještě i dodatek. Jsem hrdý na to, že v této zemi mohu žít. Pro obranu její schopen jsem nasadit život svůj. Pro její svobodu jednou budu se bít. Pokračovat dále v boji, když ostatní budou řvát zbaběle. Stůj!